皆さんこんにちは。プラハでピボです。今私はプラハ、ブルタワ川の中心からだと上流に位置するトロヤというところに来ています。今日はこちらでですね、カヌーの世界選手権があるんですよね。日本人選手も出るみたいです。多分ここにいるのそうじゃないですか、皆さん。うわ、オリンピックのスポーツでチェコがメダルを取りやすいスポーツがこのカヌーボート競技。カヤッククロス、スペースポーランド、スペースの選手、今さあ、3試合目に日本人が出ますね。三島優選手。さあ、第3試合、三島選手がどうでしょうか。Proletěl doslova a do písma nedolů, nevím, jestli dokonce nemá spadnou štrajdy, ne, jenom špatně právo, bude se vracet těžko do závodu, který nejlépe rozjel jednoznačně Tilman Roller, který tam teď jede na aktuálně první pozici, problémy tam s pádlem, vypadá to na Nikola Polínek, který jede v červeném. Johnny Dixon v červeném, je dobře do prvního záběru a jde taky na první pozici, tlačí se tam na něm ve žluté Manuel Mirš a... このレースは日本の選手は出ませんけど、このクロスね、これのスタート、ご覧ください。Tři závodníky, vypadá to ale, že Jakub Krejčí teď vyzvedá a bude mít velké problémy s tím velkým riskem, aby trefil osmičku, to už není důležité. V tuto chvíli tedy zelená a čtvrtá protivodná branka, jede se olympijské hry a je důležité být také ve finále, co se týká jednotlivých zemí, které nebudou chtít chybět. ビーチバレー場もそばにありましたね。子供のお休み場、ちょっとしたカフェとかもあります。いいですね、のどかで。První bránku ještě mohli polit dámy zleva nebo zprava, protože jsou tam dvě tečky u první bránky, teď už ale něco podobného můžou představit. Začal to hodně hodně ostře, hodně rychle se pohodil, tak se mi povedl se skok, dostává se tak za... Veronika Vojtová.
ze Španělska, úplně do třetí, Je Halačin, je v tuto chvíli na třetím místě Boris Navo, to je stříbrný z mistrovství světa právě v e-crossu. Na pravou důstavu také dvojnásobný mistr světa. Pojďte sledovat, tady je monáskok na pravou stranu mezi tím, co Tillman Rover jede do velkého finále v souboji o olympijské hry, o to, aby byl mezi těmi nejlepšími. Kamil Bryžo úplně zprava, Veronika Vojtová, Halačin na učí pánu. Tohleto je skvělá jízda, opravdu místo, takže jdeme ale také pro druhé a pro třetí, protože tohle všechno je důležité z pohledu závodníků, kteří budou finišovat. Jak to vypadá na druhém a na třetím? Ano, pokoje, teď už ale také červené barvy. Senči tači ga tskatei ta kajak. まあ、ボート。ということで、本日はカヌーワールドカッププラハトラヤ大会で、カヤックのクロス、これの予選、そして決勝まで完成してみました。ではまた次回の動画でお会いしましょう。アホイ。